Pýtame sa Honzu Železného, čo pre vás znamená meeting Zlatá tretra? Tak je to srdcová záležitost a vlastně tenhle meeting já jsem měl vůbec nejradši ze všech meetingů na světě, protože tady jsem házel doma a vždycky tady bylo úžasný publikum a fandili mi, takže to hovoří samo za vše. No. Takže jste se to učili za svojou kariérou před několikými rokmi, takže publikum vás určitě má stále v paměti a má vás rado? Tak já doufám, no. Tak před dvouma rokama to není ještě tak dlouhá doba. A říkám, já si to, tenhle meeting si budu pamatovat do smrti, protože ty lidi prostě byli jako úžasný. No. Jediné, co mi bylo jako líto, že jsem tady nikdy nehodil světový rekord a vždycky jsem to chtěl, ale bohužel jako ten se tomu nepřál. Možno sa to podarí Barbore Špotákovi ako vašej následovničke. Ste taktiež patronom detských akcií, ako bola napríklad včera Hura na Tretru. Je pre vás táto úloha nejakým spôsobom zodpovedná? Baví vás práca s deťmi? Tak určite. Ako ja si myslím, že to je skvelá propagácia k atletice, aby proste ty deti potom prišli s rodičema. Takže to je i ten zámier, ako proč sa to dělá. A deti sú ako v tomhle nejlepší, pretože sú spontánní. Ako když je to baví, tak si hrajou a hrát si formou sportovní zábavy si myslím, že je taky to jako prostě to, jak to je ideální, jak by to měli rodiče se svýma dětma řešit, takže ono se říká, no, že pokud si dítě hraje jak nezlobí, tak já si myslím, že to platí. No. A na jakou disciplínu se osobně nejvíc večer těšíte? Tak já se těším na celou atletiku, protože opravdu tady jsou špičky, ty světový a nemá úplně nejvíc top, tak samozřejmě tady Bára Špotáková v oštěpu to mě zajímá. Čisté z toho osobního hlediska, že jsem bývalý oštěpař, ale těším se strašně na tu dvoustovku, jo, Bolt, kolik poběží, když zaběh 100 metrů světový rekord a přitom vyloženě je to dvoustovkařský typ a Vlašíčová ve vejce a další Warner jako na 300 metrů pokus o světový rekord, takže já si myslím, že to bude hodně velká zábava. Tak doufáme, že uvidíme večer nejlepší výkony. Děkujeme za rozhovor. Prosím.